Milí poštovští panáčci a panenky, rádi bychom vám v těchto nelehkých dobách popřáli hodně sil a hodně zdraví, protože vy jste teďka takový spojnice, takový pojitele mezi námi izolanty a to svoje zdraví riskujete. Takže mějte pokud možno hezký dny, myslíme na vás a držte se. Čus bus. Jede poštovský pán.